Na jaře, když slunce svítí, objeví se první kvítí. Narcisy a tulipány zdobí žlutě všechny brány. Dobrý den, vítáme vás v naší první videolekci jazykového klubu. My jsme si pro vás připravili lekci na téma Velikonoc. Já jsem Magdaléna. Já jsem Míša. Já jsem Sabina. Tak a dnes teda budeme mluvit o tom, jaké máme v České republice tradice a jak Velikonoce slavíme. Naše prezentace je rozdělená do dvou velkých celků. První celek je taková teorie o tom, co to jsou Velikonoce, co k ním patří. A druhá část obsahuje základní tradice, které jsou s Velikonocemi spojené. A před každou částí je slovník pojmů. A pojmy tam jsou česky, jsou tam rusky, takže se na ten slovník před prezentací a před samotným videem prosím podívejte. A na konci prezentace najdete také seznam videí. Tak a začneme povídáním o Velikonocích. Začneme takovým úvodem. A na začátek je dobré říct to, že Velikonoce jsou pohyblivé křesťanské svátky. To znamená, že nemají žádné pevné datum a jejich datum se řídí jarním úplníkem. A na Velikonoce slavíme mučednickou smrt a zmrtvých vstání Ježíše Krista a také slavíme příchod jara. A důležité je také zmínit to, že před Velikonocemi máme 40-denní půst. Ne všichni, ale v dnešní době ten půst drží. A také je dobré zmínit to, že každý kraj má své velikonoční tradice. A většinou platí to, že ve městě už se moc velikonočních tradic nedrží, naopak vesnice mívá těch tradic více. A tradice jsou jiné samozřejmě v každém regionu Česka. Jiné tradice máme v Praze, jiné tradice jsou na Moravě. Tak a řekneme si něco o pašijovém týdnu. A pašijový týden má několik synonymních názvů, říká se mu svatý týden nebo také tichý týden. A tady vidíte názvy dnů, které jsou v pašijovém týdnu. Každý den toho pašijového týdne má svůj speciální název. A nás bude nejvíce zajímat škaredá středa, zelený čtvrtek, velký pátek, bílá sobota a boží hod velikonoční. Tak a začneme škaredou středou. A na škaredou středu Jidáš zradil Ježíše Krista za 30 stříbrných. A říká se, že kdo se v tento den škaredí, to znamená, že se mračí a bude se škaredit celý rok. A na škaredou středu se v některých rodinách pečou jidáše. To je takové sladké pečivo, které uvidíte na fotce. A také se čistí komíny a kamna a uklízí se celá domácnost. Vlastně celé velikonoční svátky jsou spojené s úklidem. A tady na fotce vidíte jidáše, to je to sladké pečivo, o kterém jsem mluvila. Tak, dál máme zelený čtvrtek. Na zelený čtvrtek nezvoní zvony, protože odlétají do Říma. Jejich funkci přebírají řehtačky a hrkače. Řehtačky a hrkače uvidíte na krátké ukázce, na krátkém videu. A teď už řehtačky a hrkače máme opravdu málo. Je to tradice, která je stará, už se drží opravdu málo, ale tradice, která je i v současné době, je vaření zelených jídel. A jsou to jídla, ve kterých máme něco zeleného, nějakou zelenou surovinu, třeba špenát. A v naší rodině děláme třeba nádivku s kopřivami. A ještě taková zajímavost k zelenému čtvrtku. Když máme na zelený čtvrtek sníh, znamená to, že nás čeká teplé léto.
A tady na fotce vidíte nádivku z kopřiv. Zase každá rodina má svůj recept a každý kraj má svůj recept. Tak, a teď máme Velký pátek. To je jeden z nejdůležitějších dnů a během velikonočních svátků. A na Velký pátek došlo k ukřižování Ježíše Krista. To znamená, že tento den je spojený se smutkem a s hlubokým pokáním všech věřících. A všichni věřící, a nejen ti hodně věřící, drží přísný půst. To znamená, že nejí maso a takovým staročeským tradičním jídlem je ušelo. A důležité je také zmínit to, že kromě půstu by lidé neměli pracovat na poli a neměli by prát prádlo. A zákaz práce na poli a zákaz jakékoliv práce s půdou, se zemí, a je proto, že v zemi odpočívá Ježíš Kristus a my bychom hýbali s jeho tělem. A prát prádlo nesmíme proto, že bychom prali v krvi Ježíše Krista. A zajímavost nakonec, a na Velký pátek země vydává své poklady. Jestli chcete být bohatí, tak jděte na Velký pátek do přírody a hledejte v skály. A hledejte zemi, která se otevře. A něco podobného znáte z Kytice od Karla Jaromíra Erbena. Tam je balada Poklad. A něco podobného uvidíte na ukázce ve videu. To video je z krkonošských pohádek. Ale pozor, země vydá poklady jen dobrým lidem. To věřím. Tak, abychom ten jeho outlocit neurazili. A věřit Trautenberkovi pěkný poděkování a že za něj divočákovi popřeju dobrou chuť. Vyřídím, hospode, vyřídím, rád. Takhle, kdyby se ti, milost páni, spolu shodli. Kubo, Anče, sem a hned. Anče nachystá, kdo tak, kde je Kuba? Anče nachystá hrnce, kastroly, pekáče, sůl, pepř, kmín, majoránku, Kubo. Ty namočíš necky, aby netekli ráno, bude zabíjačka. Milost, pane, neofouklo vás zlý povětří. Teď toho pašička malinkatýho není dostaně na pekáč. Masa má na dvě oblíznutí a sádla. Jak vylítanej komár. Uctivé poručení, milost, pane. Poručení snad ne od divočáka. Ne, toto uctivé poručení vzkazuje, milost, panovi, Krakonoš. Krakonoš? Co dělá Krakonoš v mým revíru? Ani ne tak Krakonoš ve vašem, jako divočák v jeho. Ono se mu asi u nás, teda tomu divočákovi, nelíbilo, tak šel do Krakonošova. A já šel po stopě za ním a milost pan Krakonoš mi pomohl vysypat ty pytle. A povídal, že to je od vás moc hezký, když se tak staráte o zboudilý zvířátka. A že za vás popřeje divočákovi dobrou chuť. To se ještě uvidí, kdo bude mít takovou chuť. Ven! A kde toho chudáka pašíka malinkatýho? Já ne, já nemůžu vidět krev, hajnej, ať ho střelí. Ne, já ne. Mně se třeba ruka, když mám střelit něco živýho. Ještě bych ho zmrzačil. Ne, já ne. Milost, pane. To koukáte, co? Pane. Tak, snídaní chci čerstvý tríčky, ke svačině ovárek a k obědu vepřovou se zelím. Odpust mi, že jsem se o tobě zmiňoval. Taková špatnost. Mlč.
A buď ráda. Aspoň toho mýho pašíka vykrmíš. Kubo, nekoukat, nestát, dělat. Je to špatnost, milost pana, abyste věděl. No tak, bude to. No, pane, to není divočák, to je snad kámen. Mám kote, doopravdy kámen. Vidím, že jsi letos pospíšil se zabíjačkou Trautenbergu. No co, pozveš mě na zabíjačku? Zrada! Podvod! Já to tak nenechám! Jenom nechej, Trautenbergu. A to si pamatuj, dokud tady krakonošuju, nikdo si z divočáků pečinku dělat nebude. Zrada! Podvod! Čáry! Čáry! Čáry, nečáry. Škoda jen, že ty čáry nerostou na horách jako bylinky. Někdy by i lísteček stačil, aby lidem spravil chuť i mysl. Důležité je také zmínit, že Velký pátek je státní svátek. To znamená, že nechodíme do práce, jsme doma. A ten svátek je poměrně nový a je od roku asi 2016. Obchody jsou v Česku, ale na Velký pátek otevřené. Tak, na fotce zase vidíte ušelo, je to taková sladká kaše, zase každá rodina má svůj recept, každá rodina do té kaše dává své ingredience. Tak, Bílá sobota. Na Bílou sobotu se nám zvony vrací z Říma, to znamená, že na kostelech zase zvoní zvony. A Bílá sobota se jmenuje proto, že je ten den spojený s bílením a s úklidem domácnosti. Už jsem mluvila o tom, že úklid vlastně provází celé velikonoční svátky. Na Bílou sobotu se koná noční mše, které se říká vigilie, a také končí čas odříkání a pokání. A právě na Bílou sobotu už pozvolna začíná všechno, co vlastně máme spojené s Velikonocemi, to znamená pletení pomlázek, pečení beránků, mazanců a barvení vajíček. Tady na obrázku vidíte mazanec, o mazanci dneska ještě budeme mluvit. A Boží hod velikonoční, to je vlastně neděle, tam pokračuje to, co už bylo v sobotu. To znamená, že lidé zase pletou pomlázky, pečou mazance, beránky. A důležité je, že se v kostele koná mše a během té mše jsou velikonoční žalmy a během té mše hoří paškál. A v tento den si lidé odpouštěli dluhy a v minulosti, hlavně ve středověku, docházelo k propouštění vězňů nebo ke zkracování jejich trestů. A na Boží hod velikonoční, to znamená v neděli, a se také konaly tancovačky a veselice. To znamená, že na vsi tancovali, byla tam hudba a lidé se radovali. Tak a na fotce vidíte ještě paškál, o kterém jsem mluvila. Tak a my se tady díváme na to, jaké tradice a zvyky Češi dodržují v České republice. Tady opět můžete vidět tedy slovníček, jsou tam slova, o kterých budu mluvit a také, které uvidíte v prezentaci. První tradicí je tedy samozřejmě pečení tradičních pokrmů. A první je tedy velikonoční beránek. Velikonoční beránek je sladké těsto ve formě beránka, kterému se po upečení dává kolem krku mašle, a místo očí se dávají rozinky. Beránek symbolizuje čistotu, nevinnost, nový život
a vlastně samotné obětování Ježíše Krista. Nejenže je beránek výborným pokrmem, ale je to také tradiční dekorace, která nesmí chybět na žádném velikonočním stolu. Dalším tradičním pokrmem je velikonoční mazanec. Velikonoční mazanec se v českých domácnostech peče už od 18. století a je to tedy sladké pečivo, které má uvnitř směs s rozinkami. Mazanec má kulatý tvar, který připomíná slunce, které na jaře hřeje a svítí čím dál více. Na vrchní části mazance se dělá kříž, který připomíná ukřižování Ježíše Krista. Dalšími tradičními pokrmy jsou samozřejmě čokoládová vejce, čokoládoví zajíčci nebo čokoládová kuřátka, neboť zajíčci a kuřátka symbolizují nový život. A co by to bylo za svátek, pokud tedy by se neobešel bez tradičního českého nápoje, a to bez piva? Na zelený čtvrtek se v každé restauraci a v každé hospodě začíná prodávat zelené pivo. Zelené pivo se poprvé objevilo v roce 2006 a představil ho pivovar Starobrno. Dnes tedy zelené pivo nabízejí všechny restaurace, všechny bary po celé České republice a je tedy tradičním velikonočním nápojem. A je nutné dodat, že chuť každého piva je velice specifická. Tak a my se teď podíváme na to, jak si takový mazanec můžete upéct i vy sami doma. Co na takový mazanec budeme potřebovat? Na jeden mazanec budete potřebovat 350 gramů mouky, 120 ml vlažného mléka, 80 gramů másla, 70 gramů cukru krupice, 35 gramů rozinek nebo brusinek, 45 gramů mandlí, 25 gramů droždí, jedno vejce, jeden vanilkový cukr a špetku soli. A teď se společně podíváme na to, jak postupovat při jeho pečení. Další z receptů, který jsme vám chtěli ukázat, je teda recept velikonočního beránka. Jaké suroviny budeme potřebovat? Máme napsáno vlevo. Je to 300 gramů polohrubé mouky, 5 vajec, 2 celá vejce neoddělená, 250 gramů krupicového cukru, 1 sáček vanilkového cukru, šťávu a nastrouhanou kůru z půlky citrónu, 2 rozinky, máslo na vymazání formy a moučkový cukr na poprášení. Já bych vám chtěla ukázat video, jak má vypadat upečený beránek. Večer, právě jsem upekla velikonočního tvarohového beránka.
Zkoušíme, jestli už je hotové. Těsto. Ano. Teď se ukáže. To ne. To je horké. Také můžeme vidět, jak to dopadne, když se pečení nepovede. Tak, další z velikonočních tradic v České republice je barvení velikonočních vajíček. Vajíčka jsou odměny pro koledníky a je to i velikonoční ozdoba. Proč vejce? Protože vejce je symbolem nového života nebo znovuzrození. Důvod, proč malujeme vejce, je praktický. Během půstu se nemohlo jíst maso, mléčné produkty, ale i vejce. Jenže slepice snášely vajíčka dál. A tak, co dělat s vajíčky? Vařené vejce má delší trvanlivost, to znamená, že vydrží déle, ale aby jsme ho poznali od nevařeného vejce, tak jsme ho museli nabarvit. A v tento moment vzniklo barvení vajíček. Na obrázku vpravo můžete vidět vajíčka barvená voskem. Vajíčka, které dívky dávají na velikonoční pondělí koledníkům, musí být plná, uvařená a barevná. Například my je na velikonoční pondělí nosíme, jak vidíte na obrázku, v košíku, připravená k tomu, abychom je dali koledníkům. A vyfouknuté skořápky, kraslice, se používají jen jako dekorace. Ty můžete vidět na obrázku vpravo. Dříve lidi barvili vajíčka přírodními barvami. Červená barva vznikla vyvařením slupky z červené cibule nebo z borůvek. Žlutou barvu jsme dostali vyvařením mrkve, zelenou z vyvařeného špenátu a modrou nebo fialovou ze šafránu. Tady můžeme vidět různé způsoby barvení vajíček. Další tradicí, která neodmyslitelně patří k Velikonocům, je pletení pomlásky. Pomláska jsou tedy proutky, vrby, břízy nebo jalovce spletené do sebe. Na konci každé pomlásky jsou navázány barevné stuhy, které na pomlásku váží chlapcům dívky za koledování. Každá stuha má samozřejmě svou symboliku. Pokud dívka dá chlapci červenou stuhu, znamená to lásku. Pokud dá dívka chlapci modrou stuhu, znamená to naději. Pokud dá dívka chlapci zelenou stuhu, znamená to sympatii. A pokud dá dívka chlapci žlutou stuhu, znamená to odmítnutí. A pomláska je spjatá tedy s velikonočním pondělím a s koledováním. Velikonoční pondělí je v České republice dnem nepracovním. Je to tedy státní svátek, kdy lidé nechodí do práce, studenti nechodí do škol a všechny obchody jsou v České republice zavřeny. Velikonoční pondělí není liturgický svátek a je to tedy den lidových tradic a především vítání jara. Nejvýznamnějším zvykem na velikonoční pondělí je tedy koledování s pomláskou. Co je vlastně takové koledování? Koledování znamená to, že chlapci se svými pomláskami vyráží brzy ráno vymrskat všechny dívky a ženy ve svém okolí. Koledníci za to od děvčat dostávají různě malovaná vejce, čokoládové zajíčky, čokoládové kuřátka nebo také sklenici dobrého alkoholu na zahřátí. A jak už Míša říkala, tak samozřejmě tradice se liší podle toho, v jaké části České republiky se nacházíte nebo v jaké části České republiky žijete. Například na Moravě a ve Slezsku
se děvčata také polévají studenou vodou nebo hází do potoka. Tady na obrázku můžete vidět, jak takové mrskání vypadá. Chlapci mrskají dívky proto, aby neuschly. To znamená, aby byly krásné, mladé a zdravé. A v části České republiky, na Valašsku, kde žiji já, je také zvykem, že chlapci mrskají dívky nejen pomláskou, ale také větvičkou jalovce, na kterou následně dívky váží barevné stuhy. Tady na obrázku můžeme tedy vidět zvyk, takzvané polévání vodou. Tato tradice se dodržuje na Moravě a ve Slezsku a do České republiky se dostala ze Slovenska, kde je tento zvyk velice rozšířený. Muži polévají ženy studenou vodou proto, aby byly zdravé. Ke každému koledování neodmyslitelně patří také různé básničky, říkadla či koledy. A tady vpravo můžete vidět text, podle mého názoru jedné z nejznámějších básniček, které muži nebo chlapci musí říct ženám či dívkám při koledování, aby dostali od dívek vejce. Teď se podíváme na to, jak takové koledování vypadá. Doprovody dejte vejce malovaný, nedáte mi malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám snese jiný. Proutek se ohýbá, vajíčko se kolíbá, pomlásku mi dejte a nic se mi nesmějte. No krásný teda. Tak si vyberte vajíčko. A kolíšek ještě ne, viď? Kouká, tady máte zajíček. Nestane toho. Vyspadne ti vajíčko? Děkuji, vypadne. Tak, no jo. Šikovný vajíčko, viď? No vám to. Tak a tady máme takové krajové rozdíly. Když se podíváte na tu mapu, která je tady na obrázku, vidíte, že pro slovo pomláska existuje nejeden výraz. Jak můžete vidět, tak pomláska je asi nejvíce rozšířená. Slovo pomláska říkají tedy v Čechách a na Šumavě. Dále můžete vidět, že například na Moravě, kde žiji já, se používá slovo Tatar. Dále můžeme vidět slova jako žilka, žila anebo dynovačka. Já bych se teď chtěla zeptat holek, jelikož jsou každá z jiné části České republiky, jaké slovo se používá u nich? Tak, Míšo, jaké slovo používáte vy? Tak, já jsem z východních Čech, bydlím asi 40 kilometrů od Pardubic a říkáme pomláska. A ty, Andy? Takže já jsem z Prahy a nikdy v životě jsem neslyšela nikoho říkat něco jiného než pomláska. Dobře, já teda musím říct, že u nás na Valašsku se tedy opravdu říká pouze slovo Tatar. Že jsem tedy, málo kdo řekne slovo pomláska. Tak, to byl jeden krajový rozdíl a ještě druhý se týká slova vlastně mrskačka, neboli mrskání. Zase můžete vidět, že pro toto slovo existuje mnoho různých výrazů. Zase vidíte, že v Čechách na Šumavě se mrskačce říká pomláska, stejně jako tomu proutku se stuhami. U nás na Valašsku se tomu říká šmigrůst. A já bych se zase chtěla zeptat holek, jak se to tedy říká u nich. Míšo, jak se to říká u vás? Tak, u nás se tomu říká pomláska, ale moje babička říkala i šmerkust, takže myslím, že my jsme tak na hranici mezi pomláskou a tím šmerkustem. A ty, Magdy? Já zase budu muset říct, že v Praze říkáme jenom pomláska. A slyšela jsi někdy nějaké tady ty slova, které tady jsou? Nikdy. Doopravdy. Koleda ano, mrskačka taky, ale šmigrůst
Ne, neznám. Dobře. Tak, jak můžete vidět, tak tedy opravdu záleží, v jaké části České republiky žijete a jaké tradice dodržujete. A na konci prezentace najdete také seznam odkazů a jsou tam nějaké velikonoční pohádky, třeba Chaloupka na vršku, to je opravdu pěkná pohádka a není jenom o Velikonocích a jsou tam i další různé svátky, v různých dílech jsou i další české svátky. A jsou tam také odkazy na nějaké další velikonoční pořady a jeden je trochu náboženský, jmenuje se Biblická pátrání, ale je to pořad pro děti, myslím, že by se vám mohl líbit. A v další části seznamu odkazů najdete odkaz na pletení pomlásky, takže pokud si chcete udělat pomlásku doma, můžete, můžete nám ji poslat vyfocenou, rádi se podíváme. Najdete tam taky velikonoční koledu, kterou vám ukazovala Sabina, takže si ji můžete nacvičit, můžete se jí naučit a můžete s ní přijet do Česka. A najdete tam také zdobení vajec voskem a barvení vajíček. Tak, my bychom vám teda chtěli popřát veselé Velikonoce a děkujeme za pozornost. My doufáme, že se vám naše prezentace líbila a dozvěděli jste se něco nového a něco zajímavého. Tak my už máme sice Velikonoce za sebou, v Česku už Velikonoce byly minulý týden, vy je máte před sebou, takže bych vám taky ráda popřála veselé Velikonoce a hlavně hodně zdraví. Tak děkujeme a mějte se moc hezky. Naschledanou. Naschledanou.